Tak to lidi, já vás vítám u dnešního videa. A tady je mamut. A dneska je tu se mnou kdo? Postiženec. A máme tady otázky, co jste nám napsali na Instač, které drží postiženec. A já už bych to vůbec nezdržoval a můžeme jít na to. No a dneska jsem tu ještě společně se zapomněl se Sovou. Slapička? Tak první úkol. Píp. Otázku. Umí lítat? Takže... Můžeme tady vyzkoušet. A na koho? Asi oba dva. Ne, já bych dal jenom ho. Umí? Já myslím, že jo. A týráme tady slepičku. Dopadlo jako šulino, ale... Vyzkoušíme to ještě jednou. Pepo. Kce. Pepo letí. Bum. Takže jo. Dopadlo jako šulino. No nic. Okay. Tak. Takže další tady mají... Mají se u vás dobře? Jo, tady to máte? Já myslím, že ne. Teď nevím. Tak. A my to můžeme jít vyzkoušet. Projíždí autobus. Takže asi takhle si u nás žijou slepičky, jo? Ej, a mě to by the way začalo trošku sněžit, takže... Jo, ví, no, vy uvidíte. Takže tady... Takže tady vidíte, jak se naše slepičky mají, jo? Krásné kropenaté. Ujde, bojí se kamary. Týráme tady slepičku. Tak, a to bylo všechno, takže mi se přesuneme na další úkol. Aša! Okay, takže další otázka je, snáší růženka vajíčka? Snášíš vajíčka ty, mamut? Je to jedno. Snášíš? Jdeme se podívat, hele. Takže tohle vajíčko jsem vytal teď z téhle... Vyzkoušíme to? ...téhle kukaně. Vyzkoušíme to? Ne, ne! Jsi debil, vole. To je fakt real. Kam to je real vejce? Ty vole! Proč ho rozbil? Takže postiženec. Právě rozbil jedno vejce. Debil. A my se přesuneme na další úkolo. Vole. Okay, takže další otázka je, chodí Pepa s Nikolou? Hruženo? Asi s Lacinovou. Hej, jo, pojď, přines penác, ty vole. OK, takže tady máme... Penác, ty vole. To je Pepova láska, no, že ale Pepo? Není to penác, ty vole. Ale je to jiná. Penác, ty vole. Že... Mamut. Nebylo tak to... To by se propadlo. Takže... Vidíme tak, tato... Penác, ty vole. To je velmi odvážná. Tak my dáme... Penác, ty vole. Pryč a půjdeme na další otázku. Tak čau. Letím čau. Čau. Penác, ty vole. Další takže otázka. Je, týráš Pepu? Já myslím, že jo. Týráme tady Pepu? Otázka. Okay. Je Pepa borec? Vyzkoušíme. Je. Zatím to zkusíme. Podle mě jo, takže... Takže další... Pepa asi je borec. Jo. To jsme nemohli nějak vyzkoušet, to jsem se splet. A další otázka. Je, jak se má? Tadle krásná slepička? Pověď. Pověz. Jo, asi dobře. Má se dobře, takže... Jo, tak pojďme další na další otázka. Miluje tě? Miluje tě? Tadle krásná slepička? Miluješ mě? Ne. Jo. Neřekl, jo nebo ne? Já nevím, já nemám zvířecí překladač jak Ondra Vlček. Asi jo. Ano, ale někdy mě štve. Takže tak. Ty umíš slepičí řeči. To bychom museli... Další otázka, jak to dlouho natáčí. Má děti? Má děti. Pepo, máš děti? Já myslím, že ne. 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 Ty nemá děti. Ty vole, Pepo, proč vozíš ve svém tom špenátu? Pepo vozí ve svém špenátu. No, takže další otázka je. Znásilnil Pepík slípku? Já znásilnil. Tadle krásná slepička? Jo, jako dneska jo, že? Ráno. Že, ty prase. Ty prase. Já jsem totiž u... Postiženec. A... Před chviličkou ráno. Postiženec. Skočil na slepici. Jinak teď přesně je, abyste viděli, teď je 15:21, takže abyste viděli jako ráno. Mhm. Otázka. Je gay? Před chviličkou ráno. Postiženec. Skočil na slepici. A čáry? Tož podle mě gay není, když Pepo, dneska ráno jsi gay? Jsi gay? On se na to asi nechce vyjádřit. Zkusíme? No. Já si myslím, že dneska gej, že není, protože dneska zužiju. Protože dneska postiženec. Já jsem násilnil tu slepici, takže podle mě gej není.
techniku problému. Počkej, doufám, že se vám video líbilo. Tenhle penác, ty vole, můžeme roztrhnout. A jo, takže já doufám, že se vám video jako líbilo. Like a penác, ty vole. Potěší! Teď si dělám na to světlo, ale whatever. Takže Pepa, jak jste mohli vidět, tak si rozbil penác, ty vole. A já se s vámi rozloučím a penác, ty vole. Takže Pepa asi je řízek. Uvidíme, nebo... Já jsem... 12, ty vole. Umím dělat řízky. 12 hodin už by měl vyrobět. A my už můžeme jít druhou na to, takže... Ahoj. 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 Pepo? Pepo. No co nedělá, vole? Posral.